Dobrý večer, vítám vás u nedělní sportky. Druhá polovina prázdniny je v plném proudu. Určitě už jste nazbírali spoustu úžasných zážitků nejenom tady v Česku, ale i v zahraničí a budete v tom dál pokračovat. Aby vás nijak neomezovaly finance, v tom vám může pomoci sportka. Právě díky našemu super jackpotu si můžete dovolit cestovat a užívat si hodně dlouho. Dnes je v něm totiž přesně 210 milionů 800 tisíc korun. Pokud se spolu se mnou porozhlédnete po našem studiu, tak uvidíte, že všechny míčky jsou na svých místech a já vám tak budu držet palce. Vsazeno, aby se vám dařilo nejenom v prvním a ve druhém tahu, ale samozřejmě také ve hře šance. Teď je důležité, aby i vy jste byli připraveni a jdeme na to. Je 7. srpna a v prvním tahu vylosujeme 7 výherních čísel, včetně dodatkového. A první je pro dnešní hru číslo 17. 12. 14, 49, 8, 38 a dodatkové číslo je 18. Druhý tah je tady. Někteří možná používáte pro vyhodnocení mobilní aplikaci a jiné zase baví zapisovat si čísla pěkně osobně. Za chvíli budete mít další příležitost. Ve studiu je přítomen státní dozor a notář a my už známe první číslo druhého tahu. 44. 27. 43. Poznamenat si můžete 6. 32, 39 a také dodatkové číslo 26. A ještě si dáme slíbenou šanci. Přeji vám, pokud máte vsazeno i na tuto hru, aby se vylosované 6 číslí shodovalo s vaší sázenkou. 618 078. Jsem ráda, že mohu poblahopřát novému milionáři. Někdo z vás vyhrál přes 1 900 000 korun. Velká gratulace. A příště bude v super jackpotu 214 milionů 300 000 korun. Tak si vsaďte a hezký večer.